Lidi, zdraví vás znova ze hry Empyrion Galactic Survival a já vlastně pokračuju přesně tam, kde jsme minule skončili, jestli jsem si načetl teďko vlastně save. Jestli se nepletu, tak jsme skončili a něco na nás utočilo, takže jsem to zapauzoval. takže to odpauzujeme, takže s vámi můžeme vyzkoušet. Tady si zapneme letání. A koukám, že nemám teda moc paliva, takže tam takhle prdneme všecko, co máme. Tak, když to takhle zvedneme. A myslím si, že na nás přilítnou nějaké potvůrky, tak jim pojeme naproti. Mohli bychom ještě natěžit tady vlastně nějaké dřevo. Cestě, protože zatím nemáme to prometium, takže naše jediné palivo tady je biofuel. Takže opravdu musíme teda zpracovávat neustále dřevo, takže si něco natěžíme. Vlastně nahoře, když se vlastně podíváte na ten náš vlastně na tu minimapu, tak vidíte tady vlastně červený úseky, to jak jsme si tam dali vlastně ten radar nebo že jo, ten detektor, tak nám to tady ukazuje, že myslím, že 3 kilometry tady vlastně těma směrama je něco zajímavého. To se určitě pojedeme podívat. Říkal jsem minule, že se pojedeme podívat na výpravu. Tak to určitě uděláme. A zkusíme teda zase postoupit v těch misích, takže se pojedeme podívat teda na nějaký ten tovar, na nějakou tu věž. Bylo by špatný, kdybychom tam našli někde prometium, což není vyloučeno úplně. Jak jsem říkal, taky se někdy nachází v té vodě, ale to je zoufalství, jo. To je jako, musíte mít veliký štěstí. Taky mi napadlo teda, že bychom si to dřevo teda mohli vlastně přendat. Vidím, že tady mám zase další věci. Takže tady myslím, tady vlastně v tom cargo boxu by mělo být dřevo. Takže si takhle 50 vyndáme a v konstruktoru si dáme takhle přístup a dáme si to do konstruktoru a uděláme si tu tady nějaký teda palivo. Hned současně budeme vyrábět a už nám letí kucí. Takže vidím, že automatické střílení a funguje. Tady těma to moc nejde. Koukám, že už po mně střílí. No, vydá. Takže jsme zlikvidovali naším turetem. Takže se pojďme podívat, co nám kucí přinesli. Tady. Tak. Dáme si takhle robotka našeho drona. A jako prometium nám nepřinesou, jo. To prostě asi nevozí. Ale tuto je výborná zážitost, ten povrchol, ten budeme potřebovat určitě. Tak, kde je ten, tadyhle. Tady máme toho třetího. Chlapečka, toto taky je výborný. Takže to je jako výborný zdroj materiálu zácných. Tak, takže si tam zase vlezeme. Tak, tady ten pohled, že jo, buď můžete tady s tím pohledem někdy výhodnější, abyste se mohli líp rozlížet, tak si to přepnou Včkem tady do toho pohledu. Když dáte Alt, tak si pochopitelně můžete ten pohled. Tady zrovna teda není moc dobrý, nevím proč, měl bych být níž, ale asi to dělá, jak jsem dal turet teda. No ale myslím si, že takovejhle třeba pohled by taky šel, že jo. Takže ano. No tak to je zase trošku jiný pohled, tady v tom lítání někdy je to teda výhodný. Takže poletíme na nějakou tu výpravu. Ještě předtím teda my jsme mohli udělat jednu věc. A to teda, že se podíváme, jak jsme tady na tom s tím palivem. Ano, tady nemáme nic už. Jo, já jsem si to nevzal sebou, pochopitelně. Takže si tadyhle ne. Kde to mám tadyhle? Tady, dáme si to palivo. Tak, dáme si do konstruktoru. Tady myslím, že máme palivo, jo. Takže to, co jsme ukořistili, co budeme potřebovat.
Máme tady taky maso. To bychom si mohli tady to si od... De facto takhle odložíme. Tak mohli bychom si taky udělat na cestu nějaké papáníčko. Máme maso, takže si uděláme nějaký salámy, jestli půjdou. Salámy nejdou. Co mi chybí? Jo, jasně, chybí mi koření. Koření bych tu někde měl míti. Koření ho máme dost. Zkusíme, víte co, takhle tam nastrkáme všechno. A koukneme, co vlastně můžeme udělat, že? Takže to tam takhle všecko předáme. Dříví já nevím, jestli tady k něčemu potřebujeme. Motorku si můžeme dát semle. Ty 15 bulety nepotřebujeme. Jasně. Tak, co tady můžeme udělat si? Dobrý je ten salám docela, jo? Ten má poměrně velkou teda tu dobu. Má teda... Jo, on teda sice tuto má víc teda jakoby jídla, ale tuto vás i bude léčit, no. Tady tu jsou dobrý jídla určitě, jako on má 212, vidíte, ale zase to prd vydrží, jo. No. Takže bychom si mohli udělat nějaký ty salámy. Mohlo to bude chvíli trvat. Počkejte. Salámy ne, uděláme si konzervy. Jasný, to má jako víc jídla, tuto má, no, tuto má zase víc, jasný, tuto je lepší. Takže si to uděláme takhle. Salám můžeme hned zkonzumovat, no teda moc nemá, koukám, jo, ten salám, to tuto má teda víc. Takže ty konzervy jsou dobrý určitě, no. Ale koukám, že toho moc asi udělat nebudeme moc. No, jednu. Ale tu si jeme sebou určitě. Tady ty různé léky si taky jeme sebou. Energie si taky jeme sebou. Motorku pochopitelně si taky jeme sebou. Tu si tam potom odložíme. Moc toho teda asi, bohužel, z toho udělat nebudeme moc. Koukám. No, nám chybí ty... Je tu to, no, jasný, ty vegetables. To není špatný, koukám, ale nemá to moc velkou teda dobu, no tak víte co, to tam naťukáme, uvidíme, co nám bude fungovat. Tuto to je jistota, jo, toho máme dost, to se dělá vlastně tady z toho plant proteinu. Teď teda máme ledničku, takže nemusíme mít strach, že se nám to zkazí. Léku moc udělat nemůžeme, na co tuto stůl, to nevím, na co je. To nevím. Nějakých to je. Ty máme tři, to je vlastně na zlomeniny. Jasný. Potřeba bych tuto udělat, protože to, kdybych potkal někde takový ty pavouky, tak ty jako jsou nepříjemný, že mají parazity. Takže to určitě dobrý, ale na to nám chybí, jasný. Na to nám chybí takový rohy z pavouků právě. A jasně, takže tohle to bohužel nemůžeme udělat. No nic, tak to asi necháme tady takhle si sem vlastně naklepeme. Tuto ať nám udělá vlastně ze zbytku. A uvidíme, no. Tak jako ono něco se to i vyrobí. Tak. Něco si tady odložíme, nemusíme si tady odkládat nic. Tady teda si myslím, že bychom ne, taky ne, jasně, to jsou náboje tady do lodi. Takže náboje si dáme do lodi. Nevím, proč si nerozsvítím. Aha. Já jsem si to vyndal, jo. Jsem ani nechtěl teda. Náboje jsem si vyndal. Jsem blbej, ne? Tak. Jasně, sem si dáme to dřív. Vyčkejte. Blbnu. To jsem chtěl sem, že jo. Ať se nám tu taky dělá energie. Jasně, tady jsem to chtěl takhle. A znova si tam, ať se nám tady vyrábí něco. Tak jo, dáme si helmu určitě.
Takhle to bychom si mohli odložit do nějakého kargoboxu, ten máme tadyhle. Takže co nebudeme? Tuto určitě nepotřebujeme, tuto nepotřebujeme, tuto nepotřebujeme. Toto si necháme radši při sobě, jídla si dáme do ledničky. Tuto nepotřebujeme. Tak, ledničku jsme si udělali, že jo, tadyhle. Takže papáničko sebou si dáme do ledničky, tuto si necháme, to se nekazí, no taky se to kazí. Tak si tam dáme půlku, dobře tedy. No, náboje, no náboje taky moc nemáme, ale myslím si, že nám to bude stačit. Tak, no a pojedeme se teda podívat, teda k té věži, uvidíme, co nás tam čeká, a ne, my ne. Dobrý, výhoda tady toho znášedla je teda, že lítá i po vodě. Takže na to to je dobrý. Tadyhle se podíváme, něco svítí červeně před náma, tak to máme takhle oklikou. Tady nemáme nějaký, aha, čekejte, ten jsem podle mě nevybral. Tady ten, já jsem vybral vlastně jenom jeden, že jo. No ten se tam zasek v něm, ne, dobrý. Jsem byl hodně rychlej. Tak se půjdem kouknout, co tady máme. Tadyhle, kdo jsem to vybral? Tak ten jsem vybral zrovna. Aha, dobře. Tak ten byl po cestě. Tak to zkusíme takhle tady se podívat, co je pěkného. Svítit nám to svítí, sice nemoc, no chtělo by to asi dva. Ale chtěl jsem vyzkoušet ten harvest, jo, jestli teda to opravdu nejde. Dáme si to na dvojku. A C-čkem takhle se snížíme hodně dolů. Ne. A dřív ty kameny tady tím šly teda, jo. A přepnout to na jinou funkci nejde. Pravým tlačítkem, když kliku, tak se nic neděje. No dobře tedy, no. Takže to změnili. Oni teďko jsou tam nějaké jiné vlastně. Takže uvidíme, no. Tak. Musíme takhle se tady projet k tomu červenému. Kopr. Mhm. Tak když už jsme tady, tak zkusíme ještě tu ten červený. Tady teda se objevil nějaký malý, další malý vrak. Takže takový výlet po okolí určitě neškodí. Kdybychom potkali třeba nějaké nepřátelé. Tady už na něco střílí teda. Na co střílíš? Aha, něco vzadu. Tak se podíváme. Co to tady máme? Na co střílí? Jo, tu na ty. No, to jako nevím teda. Dobře, nechápu, proč na ně střílí. Ty jsou míromalovný. Co je tady? Aha. A ty útočit nebudeme, ty jsou míromilovný. Tady ten kopkyt není špatný, ale jako je z něj docela blbej výhled, musím říct, jo. Ten turret prostě střílí na všechno živý, co vidí okolo, bohužel, no. To je trošku nevýhoda, že nestřílí teda jenom na ty zlý, ale střílí i na ty míru milovný. Ale to celkem kouká, že mi to tady svítí všecko červeně teďko, takže vidím, že neobjevených zážitostí tady mám poměrně hodně. Takže asi si dáme tady ten pohled, protože vidím, že tadyhle budeme muset překonávat nějaké překážky. Tak. Tady teda shift nefunguje, tady teda musíte, ale no, že jsem si teda udělal to znášedlo, protože tady přesto teda jet. A koukám, že před náma je nějaký ten biom radioaktivní. To je tam, teoreticky, bychom mohli teda... Co to tady svítí? Co to je? Co to je? Aha, to je ten rozbitej. A tady ten teda máme za úkol teda objevit. Turec střílí furt, no, tak ten bude střílet. Jasný, takže tady máme nějaký tower.
Tak. Takže se na něj pojďme podívat. Já už se přiznám, že už jsem to hrál tady z toho, že jo. Jak jsem říkal, takže vím, co mi tady čeká, nemine, a tady celkem to není nic moc zajímavého. A tak přespadneme dolů. Tak, tadyhle někde je skovaný vypínač. Tadyhle, tady takhle zapneme, a se nám to rozsvítí. Tady nám to něco píše, že to nemůžeme přečíst, či co, no, nevím. Takže něco, že budeme muset to příště. Tady se nám zavírá ta střecha, takže nahoru bohužel nemůžeme vylézt. Takže co dál, že jo, no. Tak teďko nevíme, co dál, jsme tady zavřený. Ale ono tadyhle vlastně nám teďko bouchne jedna stěna. Tak. A my budeme moc vylézt. Teďko si takhle máme tady to. Zabijeme tady brokovnici, tady ty potvory, že jo. Vidíte, že ta brokovnice nablízku je velice... A že by si mě bránil třeba? No, on byl skovaný. Tak to je ten Alien Todd, právě to, co mi chybělo, proto se nemohl udělat teda ty medikamenty. To je toto, no. Tak, co ty tady koukáš? Ty jsi sice míromilovnej, ale jsi tady zaseknutý. No, tak kašně, bude maso, no, tak jako mě. Nedá se nic dělat, papat se potřebuje, takže mladý střílet nebudu. Takže to vlastně je hotovo, no, teď se mám vrátit zpátky, no, tak jako to byla taková mise, no, tak asi pro začátek to není špatný. Tak, teď si takhle dáme tady vlastně cargo box, konstruktor, core fuel, tank, generátor, teď by mi zajímalo, kde já mám, jo, to mám tady někde, že jo, tu ledničku, jasně, takže si otevřeme ledničku. Toto nemá peristyme, tady to taky ne. Proti radiaci, tuto je výborný. Potřebujeme, tuto potřebujeme. Tak, náboje ještě máme. Takže když jsme tady, mohli bychom se jít podívat na ten rozbitý tovar, jestli tam nebude něco zajímavého. A určitě se podíváme tady na ten radioaktivní. Máme už teda nějaký oblek, nevím, jestli mi ochrání teda. Co tady? Tady asi není nic. Jakože bych to rozebíral, to se mi nechce, protože nemám ještě, že jo, právě. Já myslím, že mám teda jackpack, si zapneme. No, když spadneme dolů, tak to potom, tak se dostaneme ven, že jo, no. To mi jasný úplně. Něco tam dole je, no. Něco tam dole je, ale nevím co. Jsem se zranil, jak jsem spát, ale to celkem nevadí. No, já mám vlastně tady tu devítku, že jo, ten obyčejnej, no, tak jako tím se taky můžu dostat dolů, myslím, no. I když musel bych zničit ten jasný. A myslím, že tam nic není. Půjdeme se radši podívat tady do toho biomu. Protože tady, teoreticky, by mohl být někde to Prometheum, jo. No, tady je radiace, začne svítit radiace. Je tady teda pekelně křivý, tak co tady stalo? Můžu vytěžit? Můžu. 10, aha, no to je docela dost. Co je to taky? To je 3. Občas tady bývají zajímavý materiály, no. Třeba tadyhle vidím. Zajímavý materiál, že? Po čem střílíš, kud? Pentaxid je určitě dobrá věc, ale kvůli tady tomu tady nejsme teda, jo. Já bych potřeboval spíš teda... Hm.
No, bohužel, no, tak tady neuspějeme. Bude muset objevit nějaké... Asi, co tady je? Prometium! No, nedělej si srandu. Ale chráněné, koukám. Tam bude nějaký... Tak pokud tam... O. Aha, tady nějaký ošklivou, že jo? No, teď jsem se tu zasek teda, ale... Tady nějaký ošklivou, co jsem viděl vpravo. Jo, zastřelil. Kam jsi střílel? Aha, tady je. Pavoucí! No jo, hlejte, pavoucí jsou tady. Pavouky určitě vybereme. A pro jistotu si jeme tady toho druníka, že jo? Tak nepolezeme dolů. Nepolezeme dolů. Tady to není moc bezpečný. No a co teď? Musíme na zadeček, jo. Na co střílíš? Byl tady někde ten ošklivout. Další pavouk. No toho bych potřeboval vybrat. Jako ten by mohl mít zajímavý věci v sobě. Ale já ho teď nemůžu najít. Jako bylo tady těch mrtvol víc, teda, jo. Slepý jsem, nevidím. Aha. Kam střílíš? Tady je pavouk, aha. Pavouku je tu dost, teda, jo. Tady ten biom vůbec je takový hodně nebezpečný, no. A já tady mám to Prometium zrovna, no. To je pěkný. Tady je minigron, koukám. Minigun dron. Ten se ke mně blíží. Takže ten by mi mohl trošku podsuchat, ale já myslím, že můj autoturet by se o něj měl postarat. Ale byl tady ten ošklivout, no, někde. Jsem ho viděl vpravo takhle, nebo vlevo. Ale já ho tady nevidím nikde, no, mrtvolu. No, to se nedá nic dělat. Takže, kde máme ten pentaxid? Tadyhle. Prometeum teda, pardon. Takže to bychom si měli natěžit něco, no, to bude docela sranda. Napřed zničíme toho drona. Poletíme si pro něj. Tak. Takže určitě si vytěžíme tady toho. A budeme zkusit, no tady je Prometium, 26 metrů. To je docela dost. A ještě to je asi jenom malinký, ne? No takový, asi, no pane, medium, to je dobrý. Tady taky? Prometium jedno, a tady taky Prometium? Aha. To jsou dvě Prometia. No vidíte, jak to chrání. No tak víte co, jdeme pro něj, ne? To nebude žádná sranda teda. Tak tohle to právě je trošku jinak, no. To je teda... Tam jsou takový vlastně chomáče, ty modrý, že jo? A na ty se teda musíme... dostat. Ale Prometium potřebujeme, to teda holce nedá nic dělat. Bude to teda chvíli trvat určitě. Vyhledáme si třeba tady to. A jdeme k němu, no. Vypadá to, že už je veliký, už by tu měl být. Aspoň nějaký potřebujeme, jo. Energii celkem, tu máme zajištěnou z toho biopaliva, ale... To je ono, tady je. Tak, máme jedno, kolik? 50, no to je krásný. Naleziště jako bejk tuto. Jako na jeden kamen 50 promety a to je dobrý, jo, to se vyplatí. Doufám, že mi teda, že jsem nespadl a že mi něco nesežere teda. Tak jdeme dál. No dobrý, tak to se vyplatilo, jo, 57. Tak koukneme, co máme tady nejblíž někde. Asi tuto třeba. Pak potom na to znášedlo vlastně se nechá namontovat takový těžařský teda ty... no teď jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Mechanický drily, jo.
Ale já, abych řekl pravdu, tak mě to moc s tím jako nejde. Já vždycky někde zůstanu vyset. Takže já prostě dávám přednost spíš těžení teda tady takhle prostě přes tady ten drill a ještě potom, když je ten druhý, tak je to dobrý. No já myslím, že to zatím stačí, já se na to vyprdnu. Tak výhoda takhle, že nemusíte dát cestu ven, že zmáčnete F5. Půjdeme se pojet na toho drona, ne, ten se nám tam vysmívá. Tak ho půjdeme sestřelit, ten tam hlídá ten druhý. Já myslím, že máme natěžíno, takže si hned vyrobíme palivo. No, ty si nás poškodil, chlapče, trošičku, no, ale tím kulometem nám moc neudělá. A co střílí za sens? Kam střílíš? Nabijeme si. Jinak tady je radiace, vidíte, radiační smog, ale díky tomu, že já mám teda už vlastně tu to brnění, jak jsem říkal, vždycky, teda ten skafander, tak už teďko je to dobrý, jo, ale jako bez něj sem prostě nechoďte, to vás jako těžce poškodí, no, to jako nemá smysl sem vůbec lézt. Co je to fialový? Jsou nějaký kytičky, tohle to se myslím nechá sebrat, ale tady tím já bohužel sbírat nemůžu. To je nějaká kytka, houba, jsou méně houby, jo, myslím. Ale je to tady určitě zajímavý teda, jo, tady v tom. No. Tak tady máme další prometium, jedno je 307 metrů a jedno je vlastně pod náma, že jo, přímo. Na co zase střílíš? A něco střílí. A nevím na co. Tady někam střílel. To je něco mrtvýho. Jo, pavouk zase. No, no, tak. Dobře tedy, no. Pavouček. Tak maso dobrý, že jo. Tady se půjdeme porozlídnout na výšku, co je tady hezkýho, vidíme prd. Takže tento biom opravdu se vyplatil, no. Ten se vyplatil, opravdu. Tak a já se podívám, jestli můžu takhle zalezu do lodě a podíváme se přes pětku, jestli já v tom konstruktoru, když si tam dáme takhle prometium, tady máme energii zase udělanou. Jestli já můžu udělat to palivo. A teďko ale nevím, kde to je, jo, vůbec teda. Jestli to vůbec můžu teda už. Já myslím, že jo. Když můžu vyrábět ten multitool, tak bych měl oni umět vyrábět i palivo. Tady by to mělo být. Aha, já potřebuji steel plate. Jasný, já nemám steel. To je málo, že jo, z toho to neudělám, jasný, no, takže bohužel steel platy nemáme. To jako nejde, no. Takže steel platy já tady asi nikde nevidím. Tadyhle, čekejte, tak si natěžíme, tadyhle máme, já bohužel tímto to nejde, budu muset ručně. Takže si dáme takhle z drillík. Tady snad už, jasně, spodek. Takže tady máme jedno, tady máme druhý. Ještě nějaký kamen. Nemáme kamen žádný. Takže se podíváme na nějaký kamen další. Tady máme měď. A co střílíš? Prťko. Ovcí. Aha. Tak víte co, jsou to nějaký určitě expy, ne? Nebo nevím teda, jestli to, myslím si, že za pavouky expu dost, taky něco. Expy potřebujeme. Ježíš, tady to je blbej kokpit, z toho fakt není vidět vůbec dolů, vidíte to? To je blbej kokpit, jo. Tu měď jsem si chtěl, že jo. Vytěžit. Ale to jsem nechtěl, F5 jsem chtěl. Takhle já za chvíli nemůžu ani náboje, koukám, ale.
teď jsem něco, ale... Teď mi něco střelilo? Nebo ne? Zajímavý. Že jsem ztratil nějaký životy. Myslím něco, jako že to heklo, jako jsem slyšel. To je obyčejný, nebo ne? Je to obyčejný kamen, to nechci. Tady jsou sami obyčejný kameny, já myslím, že tady jsou nějaký nalezišťátka. No, ale myslím si, že by to asi už mohlo jít, ne? My si dáme pětku. Takže konstruktor, dáme si tam materiál. A myslím si, že už bychom, tady to bylo, mohli, ano. Takže tohle to já zruším. Tak, a když jsme v tom, mohli bychom teda fuel tank a můžeme tam dát. Výborně. Tak, máme plnou nádrž. Takže myslím si, že tady ten už můžeme klidně vyhodit. Ten si můžeme kdykoliv zase udělat, když budeme potřebovat. Máme tady nějaké jídlo. To bychom taky vlastně asi tady v tom procesoru mám takové tušení, když v tom mobilním, že se nechají dělat jako i docela mňamky nějakýho. Pentaxid, no ten je platnej. Takže takhle zkusíme všecko přeházet tady do toho konstruktoru. Jdou tady ňamky, tak si uděláme ňamku z toho masa, že se nám neskazí, to je škoda. Tak a máme hlídě 12, no tak to máme do konce hry, jako jo. Výborně. Ani nám pentaxidu moc neubilo. Když jsme teda v tom, můžeme si tady udělat určitě nějaký teda palivo. Už máme pentaxid, jo. Tak, ňamku máme, spapáme, o nás by nás to mělo. Kam já jsem dal blbec ty, to pitičko. To pitičko jsem nechal někde ve skladu, že jo? V cargo boxu. Tak se kouknem. Tady nemáme. V ledničce ne, ale co pa to dělá? To jsem nechtěl. Toto si právě odložíme, to nepotřebujeme. Počkejte, v ledničce vlastně asi, že jo, jsem to nechal, nemáme ledničku, takhle. Jo, takže se napijeme a tím se nám krásně tady, tak a jsme zase naplní. No, takže myslím si, že výprava teda úspěšná. Tady vidím nějaký zimní bion, tam jsme se taky mohli jít podívat. Potom zase střílíš. To jsou furt ty pavoucí, nebo co? Tam to střílíš tam, tak se tam půjdeme podívat. To je fakt blbej kokpit to teda, to jsem si no. Možná, že hezký, ale jako nepraktický, protože fakt není vidět dolů, no. Koukneme do toho zimního biomu ještě. No, dobře, střílej, no. Co tam je pěkného? Nic. V zimním biomu není nic zajímavého. Koukneme, tady nám takhle svítí červeně něco, tak se tam pojedeme podívat. A co střílí zase? Tady nic není, čem to střílí furt. Počkejte, tady něco. Jo, tady jsou potvůrky, jasný. By mohli mít něco v sobě, ne? Určitě. Tak se koukneme. A ty jsou dobře maskovaný, tuty teda. To je stejně jako pavoucí. Tuty bohužel materiály nemají, no. To mají potom až takový ty kamenný mužičkové, no. Ty se ty taky byly na pouštích, no. Ale tady podle mě, ta na pouštích, v zimních bionech, pamatuju si, ale... takhle tam nevlezu. Ale myslím si, že teďko tady na té mapě jsou v té pouštním biomu, no, tady jsou v tom pouštním. Uděláme si takhle kolečko, pochopitelně, protože objevování naší planety je stěžejní zážitost. Zatím jsme narazili na žádný nemáky teda, jo, to je, což je trošku divný.
Já jsem si teda dal ten anime spam jako nízký, že jsem si říkal, zase nechci je potkat na každém rohu. Ale asi jsem udělal chybu. Měl jsem si to asi dát normálně na médium, jak tu jejich sílu, tak ten jejich teda výskyt. Takže tady mi to svítí červeně přede mnou, tak uvidíme, co tu bude. Nějaký animáci by tu mohly být, ale něco, ne, to je měsíc, nějaká planeta. Ale ta grafika je fakt pěkná, jo, jako ty biomy jsou opravdu různý. Tak toho jsem vzal ručně, tak je vybereme zase kuky hned. Tak já nemusím slejzat. Tak, tady je druhý kluk. Tak za to jsou expy, jo, za to jsou expy. Jo, takže určitě dobrý, můžeme se podívat, vidíte, už mám 43, takže určitě vynikající záležitost. Tak, teď to svítí červeně tady, zatím se mi teda nic neobjevilo. Tady by koukám východ slunce za 3 minuty. Tím, jak já k němu jedu vlastně, že jo, pochopitelně, tak se to zrychluje. Takže... co to tady bylo modrýho? Pozor. Co to tady bylo modrýho? Jo, tohle ten... Blout, to je takový blout. Jo, ten bloudí. Bloudí po krajině, tady jsou tu ty kucí, no já vás nechám bejt. Koukám, že můj miniturec ani... no teďko budeš střílet, no, po nich. Kašli na ně. Jídla mám dost. Já bych potřeboval spíš toho zeleněk. Teď se mi to trošku začalo sekat malinko. FPSka mi klesly teda, že jo. Já teda se musím přiznat, že jsem si zvednul teda teďko tu kvalitu teda na medium. Na nějakou lepší. A je fakt, že teda chvilkama mi to běhá dobře, ale chvilkama se mi to teda... jako mi to klesá, vidíte, teďko třeba mám 12 FPSek. Takže jako to se mi nelíbí. Takže si dáme teda to video. Něco jsem si teda tady snížil už, ale opravdu to nejde, no. Takže si dáme takhle na ten fast. Protože... mně se tam nelíbí ty stíny, jo. Tam to dělá v tom fastu takový vošklivý stíny. Ale... mám, no, tak mám, teď mám aspoň 40, 38, 40 FPS. No říkám, budu muset trošku subgradovat ten počítač. Ta 960 obyčejná, co mám, ta už jako na to moc nestačí, no. Tak jako kdyby to byla aspoň nějaká třeba 4 gigová. Ale ona je ta 2 gigovka jenom, takže ten opravdu už jako... hřeje mi tu do ruky, že mám počítač vedle sebe, takže to jako jede, no. Takže bohužel graficky už, teď mám teda 60 FPS, no. Teď už je to dobrý. Planeta velká, jo. Pořád mi to ukazuje, že něco přede mnou. A koukám, že už natáčím zase 45 minut. Takže se omlouvám, ale já ještě chci tady dojet teda někam, co mi to tu ukazuje. Podíváme se na mapu, kde jsme vlastně. Aha, tady jsme. Jasně, tady jsme teda objevili to Prometheum, vynikající zážitost, díky teda tomuto veru, ten jsme teda nedobíjeli, nevím, teď už bych do něj šel, jo, protože mám teďko ten multitools, takže už bych to rozebral velice snadno, protože tamto koreje, tento jádro je hned dole, že jo, takže když ho rozstřílíte, tak můžete potom normálně multitoolsem to rozebrat, tu základnu, byly by aspoň nějaký teda kostičky, ale... já myslím, že tam nic zajímavého nebylo. A tady by mohlo být něco zajímavého. Já pořád čekám. To je ono? Silikon? Medium? Ne. Pořád to svítí červeně. Jedeme takhle po kraji vlastně té mapy. Jako myslím kolem toho pólu vlastně, že jo? A pořád mi to svítí, že přede mnou něco je. Ale něco je, hlejte. To je nějaká základna, no, ale já musím opatrně, protože nemám zatím na to temple. Má. A je to teda docela... koukám docela... nevím,
jestli to bude chráněný. Jo, bude, už to střílí. No, tak to zdrhám, jo, protože to jako na to nemám zatím. Tady těma kulometama to nemá smysl, jo, protože on má dostřel mnohem větší, já mám asi jenom 300. Takže ne, no. Tak dobrý, takže jsme objevili temple. Tak no to se můžeme, ale to na to si uděláme nějaký dobíjecí letadílko, jo. To letadlo má nevýhodu v tom, že to nemá ty autoturety, ale zase to má výhodu v tom, že teda oni ty autoturety, ty já nevím, jo, v tom boji jsou stejně na prd, jo. To je jako, no, toto vypadá, že je teda hodně ochráněný, no. To je jako, jo, vidíte, on bude střílet na 400 a já jako tam nedostřelím, jo. No, protože já mám jenom 300 a hlavně tady ty kulomety, to jako ne, jo. To jako ty jeho turety zelený, ten kdyby mi dal dvě rány, tak jako je po mně, jo. To ani náhodou, jo. To nic teda. No takže to zamíříme takhle k domovu. Možná, že ještě po cestě pochopitelně něco zase objevíme zajímavého. Jasný. Tady máme celou planetu před sebou, že jo, takže bychom to takhle mohli. Tady jsme ještě nebyli. Takhle si uděláme tady teda nějaký budík. A pojedeme k němu, ať to celý odkryjeme, že jo, pochopitelně. Takže já se sám rozloučím. Na co střílíš? Na co střílíš, chlapče? Pavoucí. Jasný, mě nezajímají pavoucí. Takže já se sám asi pro dnešek rozloučím. Já tady ještě takhle vlastně udělám takový kolečko. Takovou jako vlnovku, se dá říct. A mrzí mě teďko, že ty kameny teda nejdou vůbec teda, nejdou tady tím teda harvestrem, jdou jenom stromy, tady ty stromy já objedu, že to bych se tady z toho picnul teda, jo. Ten hustej les teda je za trest, musím říct. Tady ten teda není tak hustej, ale už mrzí mě, říkám, že ty kameny nejdou tím harvestrem, že bych si tady natěžil nějaký kameny, abych měl tady do té lodi taky nějaký suroviny. No, tak jako převrať se zpátky. Tak, když zmáčnete očko, tak by se to mělo spravit. Vidím, že jsem hodně vysoký a málo široký, ještě by to tam chtělo přidat minimálně dva, teda ty RCS moduly, což učiním. Teď už mám vlastně multitools, takže si to můžu rozebrat. Velice snadno prostě vyměnit, zase nadat zpátky. Takže tady máme teda hory, aha, dobře tedy. Takže si to ještě objevíme tady. No a tu tím postupem vlastně budu objevat celou tu planetu. Ale to už je takový celkem není až tak zajímavý. Ačkejte, to jsem dal asi špatně, ne? Tady to, jsem to chtěl. Někdy to zlobí tuto, jo, někdy se to objeví úplně jinde, než teda cvaknete. Tak jo. Takže já se s váma loučím pro dnešek, něco jsme zase domlátili, něco už jsme teda trošičku bojovali. Malinko jenom, teda malinko, zatím se nemá kam ne, takže na to si postavíme potom nějakou válečnou loď. Tady to říkám, to je spíš objevitelský takový koráb. Tady je výhoda, že se nechá dát teda tady vlastně ten anténa, že jo, co mám za tutím. A kulomety tady jdou taky, ale ty automatické turety na to, no, to na letadla nejdou, teda ty automatické turety ani nejdou, teda ta anténa objevitelská, ale zase to letadlo má jiné výhody, a to teda, že pochopitelně je mobilnější a na ten útok si myslím, že je lepší teda, jo, že je lepší než tuto, no, že tady s tím se hrozně špatně jako míří do vejšky dolů, jo, když potom je to něco ve vejšce, tak se na to špatně střílí a na ty automaty se nedá moc spolehnout, jo. Je to takový ty ošklivý stíny, co mi to tady dělá, jo. To mi jako nikdy nedělalo, jo. To je něco novýho. A já nevím, to jsem si tady nikdy moc nevšiml. No je pravda, že já teďko to víc jako sleduju to video, když to natáčím. A takovýhle ty šedý skvrny. To teda fakt nevím, co je. To jsem jako, myslím si, že není to hezký, jo. A to jsem, myslím, nikdy neměl, no. Tak jsem se tu kvalitu snažil zvednout, ale ono to tam bylo stejně, jo, takže nevím, kdo by věděl,
co se nechá vypnout, kde, tak mi klidně napište, že to se mi prostě nelíbí, jo, tady to takový, je to takový divný, no. Jo, takový raster je tam prostě šedivej, no, nevím, nechápu. To jako snižuje tu kvalitu teda enormně, nelíbí se mi to, prostě nelíbí. Je to teda na těch předmětech, jo, šedejch, jo. Není to teda jako nikde jinde, je to jenom na těch předmětech. Tak jo, takže já za kamerou potom dolítnu domů, dělám tady ještě nějaký okroužek, ale už natáčím hodinu, takže se omlouvám a jak bude něco zajímavého, tak to zase pustím a nahraju to do dalšího dílu. Takže se mějte hezky, zachovejte mě přízeň a čus.